Takže zdar přátelé, čauky všichni, vítejte u dnešní ochutnávky. Dneska konečně si tady rozbalíme náš žhavý chips, vážení přátelé. Konečně, takže to bude zajímavý, takže si to otevřeme. Doufám, že neumřu teda. Tyjo, jak se to otvírá, lidi. Moment. Tady. A tady. Tak, máme otevřenou. Takže. Úplně se toho teda bojím. Tak, mám otevřeno, přátelé. Takže vnitřek vypadá takhle. Vevnitř máme tady krásnou samolepku, což je top. Pak tu máme nějakou asi tetovačku nebo něco, nevím, další takovou pěknou samolepku. Pak tu je, předpokládám, samotný brambůrek. Máme tu nějaký čtení, jakože challenge. Prostě challenge. Je to takhle, je to fakt hromada, takže tak. Tak, nevím, jak dlouho to mám vydržet, ale zkusím to. Vypadá to teda takhle. Tak. A pak tu máme rukavičku a to je všechno. Ještě to vypadá takhle, přátelé, vevnitř. No, tak jdeme na to. Takže tohleto zabalíme, tohleto dáme sem. Nevím, co se stane, až to sežeru, možná umřu. Přátelé, tak se nelekejte. Tak, jak pěkná krabička, docela v pohodě. Takže já to otevřu. Teda. Ty krása, smrdí to. Ten chips má být původně černý, ale černý není. Z nějakého neznámého důvodu, co jsem zjišťoval, tak ty chipsy byly jednu chvíli zakázaný. Takže asi museli změnit nějak jakoby tu chuť, no prostě tu pálivost. Aby to tak nepálilo, bych řekl. Tak, vezmeme si na to rukavičku. Nevím, jestli je k tomu vůbec ta rukavice potřebná, ale asi bych řekl, že ne. Tyva, hezky to voní, tyva, jako hodně ostře. Brambůrek vypadá takhle. Takový malý hajzlíček. Tak mi držte. Jako voní, tyva, jako voní pálivě, ale jako voní hezky, tyva, jako. Hodně kořeněně, tyva, jako. No. Tak jdu na to, přátelé, držte mi palce. Ty vole. Jak je to, ty vole. Jak je to chips jako... Ty krávo. To si děláš prdel. Jako jo, ty úplně mě hoří krk, ty vado. Ty pičo. Jinak to chutná jako, jak bych to řekl, chutná to jako, no, kukuřičnej lupínek, ale hodně to pálí. A hlavně v krku teda. Tyva, to je utrpení. Ty vole. Ty opa, mě to zvedá ze židle, hej. Ty krávo. Trpím. Jako není to tak hrozný, jak jsem si myslel, ale jako je to hnus. Jako chutná to dobře. Voní to hodně jako štiplavě. Pane bože. A jako hlavně krk mě pálí, jako fakt mě ta trubice úplně hoří. Ale to chutná jako kukuřičnej lupínek. Takže kukuřičnej lupínek.
Jako kdybyste si dali kukuřiční lupínky a pomazali to normálně chili, tak přesně tak to chutná. A dobrý, není to taková katastrofa. Ale jako pálí to. Nebudu říkat, že ne, cítím to. Hodně to cítím. A už to ustupuje. Už to lidi ustupuje. Už to není tak strašný. Věřím, že ta první verze Bramburku, ta byla asi daleko horší. To jako věřím. Ale tohle není tak strašný. Ta první verze musela být horší, když pak byla zakázaná na nějakou dobu. A potřebuji mega smrkat teda. Mega potřebuji smrkat, ale jako je to celkem OK. Už to ustupuje. Jako, takže... No to celkem, dejme tomu ty 4-5 minut, to pálí jako hodně. A pak jako, to už je takový v pohodě, že to není taková katastrofa. A už je to jako OK, už to ustupuje, teče mi z nosu teda. Ale přirovnal bych tu pálivost k bulldog nudlím. Když si dáte bulldog nudle a v finále si dáte tady tu zábavu k tomu, tak nebo budete jíst ještě to, nebo takhle, když si dáte bulldog nudle a tohle, tak bych řekl, že ta pálivost je tak stejná, plus minus. Možná ten čip spálí o trošičku víc, ale jinak asi je to takový jako, jo, už je to v pohodě, hele, ustupuje to, jak to rychle nastoupí, tak to po těch 5 minutách, vypadá to, že tak těch 5 minut je jako úplně intenzivních a už je to celkem OK. Takže super, čipsík máme za sebou, zvládli jsme to, už to příjemně ustupuje, už je to takový jenom jako kdybyste si dali prostě pálivej durum nebo něco. Docela zajímavý zážitek, škoda, že jsem neměl tu první verzi toho chipsu. Jak byl úplně černý, ten musel být úplně jako vražedný. To věřím, že muselo být fakt jako něco. Takže díky moc, že jste sledovali dnešní takovou rychlou ochutnávku tej hot chipsu. Je to takový kukuřičný lupínek, hodně pálivej. Voní to celkem v pohodě, chutná to no prostě jako kukuřičný lupínek z chili. Ale je to dobrý, je to zajímavost, jako je to dobrá zajímavost. Tak jo, díky moc, že jste sledovali, mějte se krásně a uvidíme se příště u další ochutnávky. Tak ahoj.